Bak damar yeti, damar yeti. Ge. Tak čau lidi, tady je Noa Jay-Z. Čau Jay-Z. Ahoj, ahoj. Děkujeme za hrozně moc pozitivních komentářů. Oba dva, jak u Jay-Zho na kanále, tak u mě, děkujeme moc. Tak super. A máme tam od vás pár rad. Ano, hele, tady jsou ty branche, co jste nám psali. Víme, že ty nebo já? Už jsem jich zobral. Takže asi. Já tak asi to je plný stromeček rybrenčů. A zapamětaj si, jak to vyzerá, tak to. Čiže... To vypadá to jak tahle chaluha tady, no. Ale ty ne tu nesu. My budeme najít ty... Banány. Ty noc, ano, jak psali třeba u kamaráda Jay-Z, je jedna nejmenovaná kamarádka. Máme najít trs banánů a je ty... Nebo Bigfoot do prdele, protože to pořád letu. Bigfoot se nám chytí úplně na pohodičku, takže jdeme hledat banány. My jsme se už ztratili? Ne, jsme tady u baráku, my jsme za tebou. Okay. Ty jsi zapomněl, že chodíš vždycky první, veď? A zase? Ano. A teraz kam jdeme hledat mrtvolu teda? Jo, takže lidi, my jdeme najít všechny ty mrtvole, co jste psali, aby se nám tohleto jakoby odemklo, nemáme krváce, to tak. To se s Jay-Zím asi stát nemůže, Jay-Z si kouká na mě, tak možná je říkal. Ale nebojte, máme tady dost lístečku, a tak já jsem vybavená prostě, tak jo, jdeme hledat ty mrtví lidi. Přesně to jsem asi tak... tak a já krvácím. A já. Brutálně. Tak prdele. Hlavně nekrvácať. Pravidlo číslo jedna. Tak já se vyhýlnu asi, ne? Ne, to máš zbytočné. Já jsem se vyhýloval. Ježiši Kriste. Já prostě nechci krvát, mě to nebaví. Tak a já jsem se vyhýloval, víš, že jsme jak... Pomož mi. Kebyže mi aspoň podáš ruku občas. Já jsem žena, já ti nemůžu tahat z brindy pořád. Mám si trakovačku asi nejdřív, protože ty lidi psali, že ho zabít nemůžeme, nikdy bychom se podělali. No, že prežije že toho veľa. Chodíme ty... nějak divně teďka. Ale chápeš, já mám trakovačku, ty musíš ho normálně strieľať. Já si to potom prepnem. Dobro. Len raz si ho musíme označit. Tak třeba se netrefíš, že jo? Jako nebudu do něj střílit, že ho stejně nezabiju. Tak je lepší dvě rány trakovačky, ať aspoň máme jistotu, že se nikdo z nás trefil. Samozřejmě myslím já, že se trefím, že jo, ale... Samozřejmě. Vizí? No. Mě si? Nevím. Super, tak jsme se ztratili. Tu jsi, za tebou. Dobro. Ztratili. Je tady jeskyně tady? Nie, ta je hore, keď si dáš mapu, tak hore ta cestička, aha, čo vedie. Chodím bez map. Tak jdeme do tý jeskyni, tam je určitě jedna. Ale lezeš tam prvý. Tak jo, ale že bych měl lekací scénu z netopíram. Tady to hučí. Tady to hučí, to je ono. Bacha, bacha! Cupi! Ty jsi... To je. Jele! Ten je. Pojď se k němu podívat, ty jo. Pojď se na něj. Zabij ho, zab ho! Ne. Já nevím, jak se přepíná zbraň. Zab jelena! Místo honu na jelena si dáme, teda místo honu na Bigfooda si dáme ho na jelena. A už jsme ztratili jelena. Pojď, tady je ta jeskyně, tady to hučí. Tak tam bola, kde on išiel, ne? Ano. Fuj, ty bláho, tak tohle to byl dobrý. Já tam nejdu. Vidíš. To není jeskyně, bo ty co jde. Ale někde toto bude? A že by podle toho hukotu? No. To je on. To je ona, veď? Ano. No, dobrý, v pohodě. Čo? Já jsem se lekl z tím stínu, ty vole. Kámo, ale... Víš, co to znamená? Není tu mrtvola. Tě mrtvoly jsou random. Protože ho sežral. Já nevím, jak se rozsvítí světlo, ty ve normálně jsem se tak vlastní mrtvoly, ty která vlastní hostí, ty. Tak toto je v prdeli. To rozmýšláš. Že či náhodou nesou random tě mrtvoly porozhazované. Fuj, ne, čo to tu je. To je tady člověk, že tě asi neprošel, ne? Koukám, že ten jelen tady asi... Je tady hodně jelenů, teda nebo tohle to byl poslední 12 patrák, kterýho jsme mohli najít, protože tady je asi 40 mrtvejch parožího. Bacha, je tu trapka. Nenáme sem i tu kameru? Daj. Tečkem. Ale já nechcem...
on říkal, že je ničí, veď, tak já je prdnul, nikdo nám psal, že to hodně ničí, tak prdnul. Tak můžeš udávat aj opačně, potom si otočíme, tam no, udají. Úplně do zádu, jo? Jo. Do toho rohu tam. Jo, jo, asi hej. Dobrý, máme to. Lidi, měli bychom první kameru, protože tady je to fakt strašidelný. Doufám, že se nechytím do vlastní trapky. To je moja trapka, ale nějak se nám zaťahuje. Ano. Takže první hučení máme za sebou. Tady je to převrhlý, takže tady ten mrtvolák určitě utíkal směrem dolů, tady umřel. Ne. Není to pravda. To je podraz, že to je furt inde. Ale ako zase, keď si zoberieš, že to je stále na tom istom mieste, tak tá hra nemá dlhú životnosť. Tak to? Přesne tak. Tak to je dobré, že to dávajú takhle. Fú, ja som zle, teďka to si vytla, co to tam je. Ale tady nejaká... Á, mrtvola. Máme prvú mrtvolu. Zrovna som chtěl říct, tady za kanoje, ty nejdeš mrtvolu milimetr od toho. To je bude asi tá... Takže... Jasmína. Takže sem dáme k tým mrtvole něco, nebo ne? Neviem, myslím, že sa vrátí pro maso. No asi ne, by si už dávno odtáhnul, bych řekl. Podľa mňa mu nechutilo. Kolik máme kamer? Já mám 3 už jenom. 4. Tak mám sem dát jednu jen tak ze srandy. A daj, a dáme aj trapku? Mhm. Dobre, daj. Takže podľa much musíme rozoznať. No, slyšel som muchy, no. Ale až dosť blízko, no. Ale dobrý. Bežala dole a super, našiel si. Pěkně jsme to odhadli, veď? Musí se vžít prostě do týho... Proč jdeme tou najdebilnějšou cestou? Protože nás baví chodit po ostrých kamínkách, který si můžeme zarazit do malých nožiček, který máme. Podle mě bychom si mali zobrat někoho třetího a ten by byl obetný baránek. Můžem vylézt na stranu? Ten by proběhnul celou mapu a já, jestli by to mohli, jako bychom si určit role, tak já bych zůstal v karavanu a sledoval bych kamery. Děkuju. Sakra, to jsem si chcel zabrat já. Jsem rád, že všichni slouhasili s touto mojí rolí. Ale tamhle je ty, tamhle je ty. Je. Je označený. A proč jde po mně? Mám ty krej? Strieľaj, já jsem si dal maso. Chod za ním. Jdu. Já jsem neměl nabitou ten. No a já jsem prebíjal. Máme ho na mape. Jo? Jo. A co teďka máme udělat? Strieľať, já mám polku života, 3/4. Jednou střílet, jo, prostě? Ano, išel do bažin. Okay. Ty vole, jak jsem se ho zlákol. Takže přes bažiny nikdo nechodí, ty jo. Ale světlušky zelené jsou tady. Seru ti na světlušky, kde je? On šel do toho baráku, ti říkám. To jsme nemali se z vodu. To znám je ten barák. Vidíš ho na té mapě, ne? Jo, ale nějak se to ztrácá. Pacha, jde k nám přes to. A strieľaj, priprav sa. Ty vole, ja sa bojím ako si... Kde je? Neviem. Si zastal. Stuj, Jesse, musím sa uklidniť, mňa buší srdce ako svinie. Kde je? Uklidni sa. Má byť na tom ostrove? Ide, beží. Kde? Neviem. Kde? Do prdele, teraz. Kde? Tamhle za stromem. Bacha! Prečo zas po mne? Au. Ty krásu, lidi, vôbec, bez šance. Kokos, ja som mal 1/4 healthu. To koľko? Kde je? Vpravo. Neviem, jdu tam ja teda. Ty už si stejne na ja už som si dal medicínu. Jo, ty máš ešte. Pozri, koľko sme mu dali dole. No, nic práve. V tý vode sa chodí hrozne pomalu. No, čak práve, to je úplne na hovno. Fuj, jde na tú cestu. Čeká na nás. Máš nabito? Já mám 26 nábojů jenom. No, já mám 34. Pojďme ho zavřít. Bacha. Nehodíme mu trapku pod nohy? Nešlo ne. By to ta vychytávka udělat? Když to chceš stihnout? Nevím, když poběží na tebe hodit trapku. Na mě, ty vole! Tak ty jsi obětný beránek. Bojí se nás. Neví, co má dělat. Kde je? Napravo. Ide sem. Trapka? Neviem. Tak utíkej ke mne a tady prdnul trapkou, uvidíme. Ja neviem, kde si. Za tebou. Je tu! Nevidím ho! Ja nemám nabito! Poď sem, tady trapka. Kus ho sem nalákat. Nedá sa, jak ho mám nalákat, on ma hitne a uteká preč. Aha, dobrý, tak to je asi nesmysl, ale možná by to vyšlo, hodit pod sebou trapku a couvat. Ale
My jsme si ho neoznačili, ono tam někdo písal, Už to že to chvíli... zmizelo? Ne, ale za chvilku to podle mě zmizne. On jde k jedničce, co je jednička? Kamera. Aha. Ty vole. A máš trakovačku ještě? Nemám. Tak ho musím označit, já ty budeš ano, střílet. Ano, ano, ano. Mám přepnuto na trakovačku teda. Okej. To prdele, jde do své jaskyně, tam ho keď zavreme, tak jsme mrtví. Tak jsme naházeli trapky, tak, jsme, tak ho máme. Já nemám už staminu. Já taky ne. Zastavil. Ideme, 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 ideme. Já jsem se zasekl na něčom. Kde je? Jo. Stále rovno. To je to, že je ho strašně debilno vidět. Přesně tak. Nemůže to být bělý yeti prostě, alebo teda Bigfoot. Mám ho označovat nebo střílet? Ide, označuj. Beží k nám někde. Kde, kde? Tamhle za stromem. Označ ho! Jo? Nevím, kde je. Kokos, vůbec nič, absolutně, já mám neoznačil. Úplně malinko života. Já jsem plnej, ale neoznačil jsem ho. Prečo? Protože jsem neměl nabito tu označovačku. Ježiši Kriste, to je pomoc, toto. Já potřebujem health. Vieš ma vyhealovat, nevieš ma vyhealovat ty? Nevím. Lebo prečo jde furt po mně? Lebo jsem furt prvý. Protože na ženy nejde. Nebudu se hrát za ženskou postavu. A bude hrát s nami karty. Tak já zkusím jedinou fintu, až na tebe poběží, hodí před tebe past. No a zmizol nám. Fakt? Jo. To prdě. Ale mě teraz, keď hitně... Myslím, že byl naposledy u poseda, že jsem ho viděl. Jo, jo, tu někde by mal být. Klidek, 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 ty vole, já jsem neměl nabito, no. Moje chyba, omlouvám se. To si úplně pokašlal. Já jsem prostě neměl nabitou trakovačku, no. Prosté kríky, tady, ty vole. Tyhle to mě ho těžko najde a tebe dostane na jeden hit, no. Kurňa, to byla moje chyba, lidi, sorry. Musíme jít do toho baráku, tam byla medicína. Jdeme do toho, k tomu posedu, ne? A, ktor, tu, čo je? To? Tady, pri nás. Ty vole. Ložíš? Neustřelil jsem ti hlavu. Co to bylo do prdele? Proč ten strom svítí červeně do prdele? To je blesk, normálně blesk. Kurva blesk. To si děláš prdel. Stej za byl blesk tmálem. Já jdem na posled. Já jsem do mě zmáčknul infrak, vystřelil jsem. Já jsem zmáčknul všecko. Já nejdem, sorry, ne. Já jsem tu. Prostě, ne. Ty píštěl lidi, tak to bylo brutální, ale. To píči. Já si dám flairu, protože tady člověk nemůže normálně fungovat. Ty vole, tak tohle to se na to dneska, to snad není normální. Ten strom normálně sežehnul blesk, bo 3000 kW tady uhodilo do tohle stromu. Ty vole, se mají chvějů, kvůli blbýmu stromu, ty vole. To bylo odporné. A jsem myslel, že jsme tu mimo oba dva. A já jsem myslel, že už vyštartoval někde od prdele na mě, ty kokos. No tak já nevím, no. Má docela ubránu, ale hrozně moc. Kebyže mi ustrali, že hlavu ještě. Z tohto se nespoň. Já ne, tretia část, ty kokos, to musí tam být mega lajkou prostě, ne. Přesně tak, protože nás tolko stojí všechny buňky srdcový, co máme. To je na infarkt. Rejk je strašidelnější, ty vole. Ale já potřebuji, aby tady byl jako ten přístroj, co mě nahodí, víš co, ty elektrody. Jo, tamhle jsou králíci, už je vidím. No, proč zase jdeme, obejdem to? Nejdem cez vodu. No, ale tě, tak to obejdem tady po té cestě. To není hra pre mě. Toto byl koho nápad natáčet toto? Nevím, jde za mnou.
To je krásná cesta. Jako občas mám debilné nápady, ale až takto. To je? Zas tě dementné zvuky, které ty určitě nepočuješ. Ne, to už je jenom žáby tady mám. Vy nemáte na Slovensku žáby? Kondory ti tak, to už je obohratá pepsička. Dám to znova do videa, lidi to milovali. To je konec mapy? Tady je konec mapy, že jsi necítit, kudy nás tu vedeš. Já nevím. No, radši obešli teda celý tenhle ten úsek, kdyby tady náhodou někdo se toulal a spinkal. A... Ale vypadá to, že budou spíš v centru. Ty jsi zase blázen, prostě Jay-Z mu dát fléru do ruky, to je... Kam jdeš, proč jdeš cez vodu? Protože jsem potřeba trošku vidět normálně. No, tak to v týchto oných halusách, bambusoch, či jak si to nazval, vidíš. Jsou doutníci, jsme u lodi naší už. Lodi, my máme loď. My máme loď. Tohle to je romantika, pojď se na to podívat, Jay-Z. Nevím. Pojď, tady jak jsem já, pojď se na to podívat. Wow. To je prostě, to je nice. Tak jdem. Počkej, pojď ku mně, mrtvolu. Máš? Počujem muchy, ale jak mě nejdem. OK. Kde jsi? Pojď, tady, pojď. Jo, je tady. Máme. Máme ji. Super. Tři polovice za nami. Máme dvě jenom, ne? No, no ano, nevím, proč jsem povedal tři. Ano, toto si pamätám, tu si robil si vyhliadkovou. Takže kde už jsme blízko. To... Dáme ten barák. Já neznášam tě zvuky. Já je neslyším, ale v pohodě. Prečo? Ty máš něco tam nastavené jinak, že posera, alebo já nevím. Loser, který se hrozně bojí. Ale potom já u těba vyzerám jak nějaký debil. No hrozně se lekáš mi přijde. Já tady slyším fakt jenom sovu, žábu a jakoby cikorky. Ano, a občas to žblung, jak by skočila ryba. Albo někdo skočil do vody prostě. Já se tam jí podívá. Nech tu je třetí a mrtvá. Je tady zbraň, tady je zbraň. Kdyby s námi hrál někdo třetí, koukám. Je, aha, aj trapka. Tyfa, teď jsem se tak týhle ruky venku. Fuj. Počkej, to bylo na posledě. Teď se bude na posledě, jestli tam je nějaký heal, když tak. Ne, ammunition. Vypadá, že jsem tady... Ale mrtvola. Kde? Tady. Máme ano, další mrtvola. Ale já nevím, kde jsi. Tady, za posedem přímo. Utíkal z posedem. Vidím. Super, takže máme předposlednu. Mrtvolky. Podle mě teraz, když najdeme čtvrtou mrtvolu. Tak, cez tak deň. Jsme, tak jde pro nás. A, ano, a... Ano. Děkujeme za vysvětlení, co se stane. Já nevím, co ty lidi psali, jak se to nepamatuju, sakra. Že máme najít čtvrtou mrtvolu a pak chodí hned po nás, jo? Ne, označí. Nevím, či on nás si označí. Před nami. Kde? Jelen to. Ty vole, ty už s tím tvým debilním jelenem. Ty vole, já vidím pohyb. Co to je? Hudba. Jaká? Taková strašidelná, tím... Podle mě je blízko nás. Letadlo. Ne, to je ty, tam je. Kde? Tam. Trafil jsem ho. Za mnou. Pojď. Já někde jsi. Mně se ztratil Jay-Z a to je úplně v prdeli. Ne, já... Smer náš karavan, jo, už vidím, karavan. Už tě vidím. Ztratil jsem ho. Tak to byla ta hudba možná. Ano, takže hudba je Yeti, já nemám staminu. Jo, ty jsi tadyhle dobrý. Kde jsi? V klétke. Tak vlastní klece. Já se bojím. A ne, počkej, někdo tam písal, že jsme strašně priposratí. Bacha na to, ať nespadneš na tu trápku. Já nevím, kde je. Proč zase jdeme sem? Máme jít s opačným směrem. Dobrá. Myslím si, že se jdem podívat, jestli ho tady nikdy neuvidí. Ne, počkej. Dík. Ne, to dýcháš ty. Já už teď slyším všude tu hudbu, totiž víš, to byla největší kravina, zjistí, že... Co to je? O něče... Ty jsi kluz! Aspoň vidíš, jak by som tě tu nejrychlo nechal. Ty kluz! Tu! Dobrý, označil jsem ho, fuj. Jo.
rozlíká. A konečně si vybral těba, ale jak blízko bol, ty vole, a neviděli jsme ho. Kde? Já jsem to tušil, že tady někde je. Dám si do ruky. Už normálně si daj. No já vím, já si zkusím dát tu trapovačku, protože půjde na mě jenom. Nepojde, jde vždy po tom, čo je prvý. A teda jsem aktuálně prvý já. No tak mě se blbě běží už. Je v karavanu, ono to tam rozmlátí. Kde je? Dupi, já mám mapu! Kde? Hele, napravo. Já jsem dal trapky, ale nevím, jestli se do nějaký chytil. Asi ne, lebo já uvidím, že... No nic, ale já mám tak třetinu života už. Super. Tak nesmíš jít prvý, ale ty jdeš prvý, to je chyba. Tak pojď, já musím trakovat. Já nevidím nic teďka, jak je hrozná tma. A je prdelcem. Takže... Viděl jsi, kde byl naposledy? Viděl, ale nepamětám si, někde na tom rozcestí asi, ale to on už bude dávno v prdeli. Jak se tam dojdem podívat, a když ne, tak prostě lidi, byli jsme hodně blízko. Když budete chtít další díl, tak... Mega no. Lajko. Kde? Kde? Čo? Kde jsi? To byl jelen. Ty vole, kde jsi? Ale... To byl jelen. Jo, tak já jdu k tobě a vím, kde jsi. Počkej, já vystřelím, kde jsem a rozloučíme se. Ty vole. Ach jo. Ty vole, jsem se hustěl lek jako. Takže tři mrtvoly jsme našli zo čtyřoch. Přesně tak, máme tyho, trochu jsme mu ubrali lidi, pasti jsme tam taky stavěli, ale bohužel. Viacej typov, viacej, čo, ako, kde, jak hladatě mrtvoly, čo tu přesně je. Přesně tak. Nevím. Jak jste viděli, házel jsem i trapky pod nohy, když na mě utíkal, nemám žádnou, ale vypadá to, že to nefunguje, se do ní prostě nechytí, no. No, takže asi tak, no. Tak uděláme si krásný vohňastroj nakonec, já už nemám ani tohle. No a moc děkuji Jayzimu, že tady byl. Já děkujem aj tebe a děkujem za pozvání. A my se uvidíme, když budete chtít při dalším díle, takže mějte se hezky a mějte se krásně. Čau.